Nejvyšší státní představitelé se včera domluvili, že naše země se ve světě bude prezentovat pod jednoslovným názvem Czechia. Vrátíme se tak prý k historickým kořenům. Jak se ale začíná ukazovat, přejmenování České republiky ze současného Czech Republic je složitější, než se zdá, a hlavně dražší. Podrobnosti zjišťoval Karel Rychlý. Jedním z nejvýraznějších kritiků přeměny názvu Czech Republic na Czechia je ministryně pro místní rozvoj Karla Šlechtová. Ta se dokonce bojí, že by si nový název naší země mohli lidé ve světě plést s anglickým názvem pro Čečensko. Její rezort do původní značky investoval v posledních letech obrovské peníze. Agentura Czech Tourism v roce 2012 nechala vytvořit logo Czech Republic. To se používá od té doby. Jsem se nechala vytáhnout, kolik v podstatě Czech Tourism dal za propagaci této destinační značky a je to ve výši 1,1 miliardy. S tím, že přejmenování na jednoslovné Czechia je nešťastné, souhlasí i Svaz průmyslu a dopravy. Ta značka je velmi důležitá a my bychom očekávali spíše určitou konzistenci a kontinuitu a ne tak časté změny, ke kterým v současné době i v minulosti docházelo. Pro veškeré firmy i pro stát bude změna velmi drahá. Odhady se liší, ale pravděpodobně bude nutné investovat celkově miliardy korun. Změnit se budou muset i mapy, kde je do současnosti název Czech Republic. Strana Moravané protestuje s tím, že Czechia je další pokus omezit význam Moravy a Slezska, ale také upozornila na jednu důležitou věc. Politici o tak důležitém symbolu, jako je název státu, mají nechat rozhodnout po dlouhé a všem názorům otevřené diskuzi občany v referendu. Navíc tento bod neměli ve svých volebních programech, na jejichž základě byli do svých funkcí zvoleni. Česká republika je podle některých představitelů firem vlastně obchodní značka a když se někdo rozhodne ji změnit, měl by vědět, proč to dělá. My všichni jsme vlastníci této značky, máme o tom nějakou představu a tím pádem i ta změna vlastně směrem k jménu Czechia musí být velmi jemná a pozvolná, tak aby to lidi přijali. Jak ale bude vypadat nová značka Czechia, zatím v tuto chvíli nikdo podle dostupných informací netuší. Jasné je jen to, že Czechia bude stát nejen soukromníky, ale všechny obyvatele Czechie miliardy korun. Karel Rychlý, Prima FTV.